当你到洗发店都把嘴哈到洗发，妈妈是。他走了，妈妈是，是那么的。有他洗澡的，妈妈要去检查，你洗澡多少啊？哎呀！不是这个。Slyšel jsem dobře, inženýr Genze. Tak Genia, výborně. Poprosím Geniu a samozřejmě nějakého hlídače z publika. Pojďte, pojďte všichni, nebojte se. Genia zvládne vy tři jedince. A pan Žustem, kde máš prsa? Víme, pojďte tady. Vydejte ho, výborně, děkuji. A výborně, zapapit se dveře. Vy už si pomaličku, prosím pěkně, promyšlejte, které tři osoby, osobnosti nám už je stvárený. Myslím, že můžeme. A teď to tam naházejte. Pojďte. IT dá nekonečný. Dominik Hašek. Dominik Hašek, co tam žal? Zeman Iveta a tam vzadu někdo křičel. Iveta. Tuším, jak to vypadá ten zápas. Ferda Marmenes už tady byl. Stalin, Rusák, Pohár, výborně. Já jenom vás požádám, jak už to hádal strašně moc, pojď bych netrpělivý, musíme opravdu vymyslet. Kukura. John Lennon. John Lennon, Kukura. Rusálka. Carter a? Pepin. Myslím, že už hádal taky, Pěňa. Rákosníček. Klíště. Klíště, nevím, jestli už je v té kategorii, to už asi není člověk, se zdá. Když je přilepený jako, když je 30. Je kousek člověk, to je. To není člověk, to je za člověk. Genzer, myslíte, to už bylo, myslím, podněkrát. Maková panenka taky možná. Hoši vás poslouchají, přebírají si to a... Tango. Miš Jukene. Miš Jukene. Ano? Mona Lisa. Mona Lisa, no hoši. Promyšlete si to ještě, prosím. Pojďte, házejte to se, nebojte se. Genia. Justin Bieber. Genia. Tu už to hádal sebe. Ovčáček. Ovčáček. Já bych byl do, Dolly Bastra, kde je ovčáček. Mluvčí Zemana. Aha. Dobrý. Ne, že bych nějak se víc zajímal o Dolly Bastra, než o pana Zemana, ale... Tak nám je to prostě... Ovčáček to je takový neprůstřelný frér, jako. A mám takovou tendenci si to zkusit s panem Němcem. Já vám budu jenom rád. No, že to je něco, jako když mluvíš jako na zeď. A bude ho znát, pan Genze? To je jeho věc, konec konců. To nás znovu si zajímat, že? Tak jo. Takže já mám ale ráno zkoušku. Prostě řekneme si, že o půlnoci to rozpustí. Ale takhle, stejně jste si stěžovali, že nemáte metro. Teď se vám to může hodit. Že vám neujede. Poslední metro. Takže ovčáče máme, co bych chtěl chodit na toho kukuru. No, Juraj Kukura pro vás mladší, slovenský herec, stále žijící takový frajer, někdy až moc. Jo, takže Juraj Kukura, ovčáče, kde bych přesný, to je jedno. Řekněme Jirka. Ne. Já to zatím najdu, vygoogluju, nebo vygooglete mě to někdo. A ještě pro Ondru potřebujeme. Matěja Sáblíková. Božka Stavitele. A ty jsi říkal co, chlapče? Troška. Troška Stavitel? No, nechle. Ten staví úplně nějaký, jako jiný věci, to by. Miley Cyrus. Miley Cyrus. Lady Gaga. Lady Gaga. Sergej z Kobry a Budha. Jo, stále. Stačí, že už je propadně díky tady kukura. Takže, když si teď rozhodněte, jak to je panu Gensovi odpověď?
Co jsi říkala, chlapče? Slovodka. Jsem hokejista. Ne, jako premiér. To už jsme dělali, tak jsme to všechno dělali za tím, co jste řekli, to je ten důvod. Hovor Simpson. Ovečky, Hovor Simpson. SpongeBob. Mě napadl. SpongeBob. SpongeBob je špatný. Já, ale já o ním nic nevím. Já říkám, že houba asi na co cená vodou. Ani ne, není vodou, tak by byla je... Není vodou na co cená. Dělám úplně krapce. A dělá kravý hambáče. Tak víš to, tak toho budeš rád, já si jim ale jo, já si dám... Tak jo, ty budeš pán hopat, a teď musím se vrát. Ty seš furt ovčáče. Víš to já něco? Máme. Takové třaskavé téma, víte? Nevím, jestli toho Mohameda teďka... Takhle, budeme to hrát tak dlouho, že to se to vyaranuje i do zvědí. Stačí si něco vyrobit a přijet se. Já už nejsem ovčáček. Zemana, ale co se dá, jako to poznám? To poznám. Toho? Když můžeme se oblizovat. Soukalová. Už jsem dělal. Tender. Tender? Anabela? Marma! Ale co? Já budu ten Ježíš. A je to. Tak, pomaličku se nám chystá hrát seznamka. Můžeme zavolat Keniu? Dobrý den. Dobrý den.
jste ho odsud? Ano. Nejdu pozdě. Ne, tak já tamhle ten vošil chodí všude dneska. Já musím, na čase se čeká, že jo, to stojí tu spoustu peněz. Je vidět, že ani vy se neznáte. Já se omlouvám, já jsem tady dlouho nebyl. No ty vole, tak si, že by něco vám vypadlo, pane. Co? Obejsi s ruce, Mašek? Se omlouvám, já jdu pozdě. No. Takže dobrý den, vítám vás tady ve studiu, já jsem dneska seznámil tady ze čtyřmi osobnosti, od co se těším na to setkání a samozřejmě vyberu si jednoho z nich jako svého partnera a Juba. Richarde, ano? Nepozdravil si lidi vzadu? Tak zdravím samozřejmě i lidi vzadu, jsi spokojený? Ano. Ano. Zeptám se vás, rovnou tady. Oskar číslo jedna, jestli vás budu tak nazvat? Ano, číslo jedna, na to jsou zvyklí. Tak dovolte, abych se ohradil proti tomuhle tomu. Že samozřejmě číslo jedna, to je jen subjektivní pohled tady pána. To může říct každý, že já si myslím, že taky jako jsem jednička. Mě nevadí, já budu i poslední klidně. Super, tady mám tři muže a jednoho nafetovaný pohled. Zeptám se rovnou vás, co vy tak, když máte večer, volný večer, co tak rád děláte? Co si třeba uděláte dobrého? Tož poslední dobou už nic moc, že? Co pak, vy nejíte? Už ani moc ne. Jste se dal na zdravý životní styl? Tak už já jsem vždycky dodržoval zdravý životní styl, že? Jako takhle, myslím, jako nebylo to zas tak dlouhé potom, ukázalo se, že trochu jako jsem si ty hřebičky do rakve střádal. Zeptám se vás, vy v poslední dobou nemáte nějaké zdravotní problémy, je to dobře? Vůbec, je to fajn. Já nejím, jenom když třeba něco zbyde u nás, tak to si sním. Zeptám se vás, pane, dobrý den. Můžete mi jenom osvětlit nějak váš názor teď na tady na počasí, co se pro nás děje? Můžete osvětlit váš názor na počasí? Je zima hodně sníží, já myslím, že zima... To je vaše tvrzení, co můžete. Nehávejte se, ty život je tak krásný. Je i s vámi život krásný, mají vás lidé rádi, rádi? Rádi, ty veliký kurva. Tak, položte si otázku, proč se na to ptáte. Ptám se na to proto, že mi to přišlo dobrý, že bych aspoň něco přišel, ale samozřejmě nemusím se ptát. Vy pokládáte často otázky. Vy pokládáte často otázky. Ne. Tak samozřejmě, když se budete přát, položím otázku, ale spíš nepoložím otázku. Ale je to samozřejmě konec konců vaše svobodná volba. A my s tím samozřejmě nemůžeme dělat nic, nebo můžeme, ale je to vaše rozhodnutí. A tři je sedm. To je ovšem vaše rozhodnutí. Ano, to je vaše rozhodnutí. Tak, to jenom jestli mohu, já začínám trochu litovat, že jsem se vracel. Vy jste někde byl? Byl, no. Dlouho? No, poměrně hodně. No. A je to daleko? Je to daleko i blízko, vole. Takže někde na půl cesty? Ne, je to na úplně jako na konci cesty, ale vrátím se. Vy vidíte na konci nějaké slepé ulice? Takhle, pojďme si říct, co to je slepá ulice. Aha, vidím, že tady mám dojčátka, vy a pan přeslepce. Slepá ulice je ta ulice, která končí. Slepá ulice je ta, kterou vy v tuto chvíli jdete svým hádáním. Stále se můžete zastavit uprostřed cesty, rozhlédnout se a odbočit na cestu, která vás dovede k uhádnutí, ačkoliv jste, jak se zdá, trochu slabý duchem. Ale jak se říká, ti, kteří jsou slabý duchem,
většinou uhádnu. Dobře, zeptám se vás, pane číslo 4, co byste na svém životě změnil, kdybyste měl tu moc? No nic. Já jsem spokojený s tím, jak jsem se dal, jak jsem žil. No, žilo, jsem, takže byste mrtvý. Ne, já jsem žil, žiju a já věřím pevně, že budu žít i dál a že se dožiju i třeba vnoučat nějakých ještě řekněme větších úspěchů na řekněme o mezinárodním poli. Vy jste umělec. Vy o tom pochybujete? Já o tom samozřejmě nepochybuji, ale... Já jo. To je prýma rozhovor. To k nám jednou přijel supermozec a takhle jsme si povídali 2 hodiny. Supermozec přišel k vám. Supermozec. Tak to je bráda. Supermozce toho znáte, bydlel vedle nás. Vy teda jste blízko daleko, nejste daleko ani blízko. Teď jsem tady už. Teď jste tady už. Jste myslel jsem si teda, že to bude větší halo, až se vrátím. Vy jste rodák z Brna. To snadte. Jednou stál chlápek na zemňáku a volal: Pane Bože, co jsi mi to udělal? Proč jsi mě tady opustil? Vy jste věřící? Ne. Tak jste nevěřící, že? Ne. Tak bude člověk věřící nebo nevěřící? Ne, v mém případě ne. Tak vy jste, vole, řezník? To ne, ale taky mi mamka říkala, udělej si nejdřív řemeslo, pak nejdřív. Já se učil, že jo, že jsem na učňáku, jako moc mě to nešlo. Musím říct, že ty skřínky nebyly zrovna. Jako Eňo Nuno, no. Já horko těžko prolezl z toho kacáku. Ty vole, o co jde? Tak bylo to, že matka do mě furt montovala, ty vole, udělej si to řemeslo. A jsem říkal, mami, já mám jiné větší plány, ona říká, já ti takovou švíhnu, ty vole. Takže vás lidi nemají rádi. Myslím, že mě mají hodně rádi. Jako řemeslníka tolik ne. Ale zase já to tolik nevyrobil. Kurva, teď mě napadá, kdybych si vyrobil to zařízení, na kterém jsem skončil, možná jsem to ještě přežil. Jestli tomu dobře rozumím, vy jste zemřel na nějakém zařízení. Ano. Ano. Mělo to kvatku. Ale to není vůbec špatný. Já bych tam udělal kvatku. Dobře jsem se vám poradil. Na čem jste kurva umřel? Bylo to na něčem bez kladky. Bez kladky. Takže na nějakém dřevu. Kladka, vole. Nemusel by se člověk, ty vole, dřít s tím jako a hlavně prakticky, no to je... Tak jste umřel na nějakém dřevu. Na dřevu? Na dřevu, nebo na hliníku. Ty vole, z hliníku. Ale s tím já neumím dělat. Jste mrtvej. To je jasný. Ne. Jste nepřežil. Ne. Takže přežil. Havel je mrtvej. Promiňte, kdo je mrtvej? Havel. My máme ještě kňažka. A ty máš co za kamaráda? Já mám bludnýho Holanda, makrelu. Pak mám Patrika, Gerryho a nejlepší je Sepia. Ale to budou plupičky pěkně od práce, ale to mě nevadí. A jednou jsme takhle žili na výlet, to bylo do Zátoky Pekín,
A já povídám, sepia! Vás to nezajímá. Mě to naopak zajímá, já se snažím v té vodě něčeho uchopit. Ona tě ponese, neuchopuj. Ty bydlíš ve vodě. Jo, jo. Ha! Jediný, co znám z vodní říše, a vodník nebudeš, ne? Ryba seš. Ne. Vím, bydlíš v druhém patře. Bydlí v ananasu. Ty bydlíš v ananasu jako kočerník. Kdo? Černík. Černík. Nějaká asi ryba z černího moře, víš? No ty vole, tady budem dlouho. Umřel Havel, jak jste to neseli, hosto? No, my dobrý, my jsme tam. Ne, to nebylo. Neprozuměl jsem otázce ještě. Vy jste politik. No, nedomnívám se. My jsme se někdy potkali osobně. Tak my rozhodně ne. Vy jste vysokoškolák. Nedomnívám se. Buď to super hraješ, alebo o tý postavě víš úplný kulový. Takže, vy jste dělal revoluci. No, tak to jsem taky nevěděl. Znáte se třeba, nevím, s Okamurou? Tak, no. Takže děláte něco do politik? No, ne. Vy jste komentátor politické věcí. Že jo? Teď jsem neporozuměl. To je. Jste cizinec. Ne. Teď jste porozuměl. Teď jsem porozuměl. No, když formulujete přesně svoje myšlenky, tak já porozumím. Tebe lidi nemají rádi. Tak to se nedomíná. Jsi Klaus? Sam si Kunda. Haaa! Nebaj! Zeman! Pan Zeman. Pan Zeman! Já jsem pan. Dobře. Ty jsi z vodní říše. Vidíš ananas. Ananas roste v moře, vole. Chceš nemo? Nemoc? Jo, ty jsi ten debil, vole, já vím! Doris! Doris? Bydlíš v moře. To, co jsi Jirka taky říkal, když jsi vzal šlum, říkej mi Doris. Vůbec to věděl. Doris, Doris. Pádloval! No, a vy bydlíte v mořu, jo? V moři? Jako uvnitř v mořu. Jak se tam dostanete? Břehu, vole, ne? Břehu a co? Je to hrozně tvrdé, ne? Ty jsi na někým! Na někým, když říkám, že to je tvrdé, vole? Nemáš rád tvrdý! To s tím absolutně, vole, nesouvisí. Mě zajímá, jak se dostanou věci pod hladinu moře. Mně se to prostě nemůže a nemůže podařit, vole, roky a roky. Já jel na zájezd, vole, jediný co, že jsem byl od toho Černého moře neskutečně uběhaný, vole. Ty jsi nešel ani do vody, ty jsi to nutil. Já šel do vody, šel jsem dál a dál a došel jsem až na nějaký ostrov, pak zpátky. A vole, jsi velký. A nebo to moře bylo velký. Seš velký, a kdo je velký? Haha. Já. Ty. A vy kdo seš? A kdo? Svazali tě piprlíci. A víš pr. Ty seš kudivér. A nejsem. Jako, pripáčte, ale já si začínám myslet, že jsem dojel čurdu nějakou. Ty jsi tedy slova. No,
nejen. Blbě mluvíš. Viděl jsi nějakou německou detektivku? Viděl. A tam tě můžu vidět? Ano. Vole, Šimanský! Tak to mě domluvte. Co jsem s ním jednou stretnul, ale neoficiálně. No, to mimo práci. Vy jste herec. Kdo to pochybujete? Nepochybujete. Šel jste na hlad v Karpatech? Ne. Jste prezident? No, tak... Mně přijde moc. Klaus! Říkal jsem Zeman. Má pravdu ta paní. Můžeš se vás zeptat, máte rád zvířata? Ha, vole! Ty jsi mydl toho malýho kuka v tom seriálu! Přátelé zeleného údolí! Miller! Nie. Ne. Můžete mi odpovědat na moju otázku. Máte rád zvěrata? Mám. A třeba, kdybyste viděl brůka na zemi, kdybyste ochotný ho aj zabít? Mám. Kukura! Vychodíte do debat televizních. Ano, mohu vás tam vidět. Máte na starosti nějaký rezort. Jste ministr. Víc než ministr. Nadministr, jako to mluví. Předseda strany. Já ne. Vy, Klas? Říkáte furt vy, tak jsem to střelil, vole, to je jedno. Vy, v debatách takhle jste, ano, výborně. Tak je to ono, takže víc než ministr. Super, mluvčí někoho. No, dá se říct, že ano. Prezidentův mluvčí. No. A teď jak se jmenuje ten debil s těma velkýma očima? Ještě jenom do toho, jak jenom stále švatsko. Jmenuješ se what o? No, dá. Ovčárek. Jmenuje se Ovčárek. Ovčár. Ovčár. Oveče. Ovečár. Ovčík. Ovčus. Ovčus. Ovčus a Zeman. Známáme to. Nedělej mi ovčuse. Obojník. Obojník. Co se? O je dobře. Ale o je dobře. Obědovič. Obědovič. Mluvčí prezidenta Obědovič. Ovčas. Ovčas. Ovčes. Ovčes, jo, ovčes ne. Ale boje dobře. Oblak. Oplat. Oplat, ne. Špatně. Ale je tam druhý písmeno jedno. Ano. Tak to musí být ovčes. Ovčes to není. Ovečka. Ovečka to taky není. Máte to blbý jméno Oves? Oves. Ovináč. Ovináč. Já nevím, jak se jmenuje. Ovináč. Overal. Jsem mluvčí prezident, to znamená, mé jméno je Overal. Dobrý večer, dáme první. Ovuneč. Ovuneč. Přesně. Ovkár. Ovkár. Přesně. Mám dobrý večer, takže já se jmenuji Ovkár. Oveč, to už si říkal, že ovi, takže znovu ovi a čovi a ovi. Najdete to v ovi. Najdete to v ovi. Ovušek. Ovušek, přesně dobrý večer. Máme paní, jmenuji Ovušek a jsem tiskový mluvčí pana prezidenta Zemiče. Obumán. Obumán. Tak je, tak se obumán, paní, jmenuji se Obumán. Jmenuji se Obumán, jsem... Oveš, ove. Oveš. Oveš. A končí to na K. Na co to končí? Na K.
Ano, končí to na k, takže zbývá jenom ovák. Ovák. Ano, tak to, teď se to, já se volám na mé panové, takže ovk, tam se jenom přistává, já vím se ty uhotla, nevím, jak se jmenuje. Obyč si prdel, nebo něco prdel. Ovináč. Ovináč. Dámy a pane, se s vámi loučím. A zase někdy příště v hovore. Obunec. Obunec. A? Obunec a ten druhej. Zemrt a obunec. Dámy a lidé. Obmrt. Obmrt. Přesně, obmrt. Obmrt a ten druhej, takže... Obmrt. Obmrt a zmrt. Tak to už... Nevím, vole, uhocem tě! Jsi mluvčí Zemana! Ano, a jmenuji se... What o? Ano... Ovčárek! Ovčár! Ovčánek! Ovčínek! Ovčus! Ovkál! Takže si ještě jednou zopakujeme celý seznam. Ještě si neříkal... Povíl! Ještě si neříkal ovulace. Ovuláč! Ano, moje jméno je Jirka Ovuláč. Ale já jsem mluvčí prezident. Ovánek! Ovní! Ovkra! Jseš mluvčí prezidenta. Nevím, jak se jmenuje. Ovčák. Sepkové, jestli je on ovčaní, tak já jsem Ježí Babi. Ovčák. Ovčes. Mečovčák. Ovčáček. No. Ovčáček. A v tom případě, jestliže on je ovčáček a ty jsi Ježí Babi, tak jsi Ježí Děda. Děláš kouzla. To dělám, no, občas. Mě totiž napadlo, co bys mohl být. Co? Ty taháš těžký věc. Franta Kocoure. Je to jeřáb! Ne, jak... Sarimba! Jebník. Ježíba. To pojedeme celé to s tím O, teď pojedeme s J. Jseš Bodil. Jsem Bodil. Jo, jseš Jákl. Já, ale z jeklu by to mohlo být trošku. Ty jsi něco vynalezl. Já jsem něco vynalezl, ani moc ne. Vyrobil. Tak říkám, vyrobil jsem toho pár, ale moc velkou slávu jsem s tím neudělal. No. Až pak s těmi triky, jak vy říkáte, pár se jich povedlo, musím říct. To bych si říct, že dveře vynalez jeho z Brna, vole. Takhle jako nemluvil jsem úplně o tom, že jsem vynaleznul dveře. Kliky. Triky. Triky. Triky jako... Juhelka. Chceš kouzel? Jsou takový kouzel. Mák. Takový mák, no. Mák nebo povidla. Mák. Poslyšte, přestaňte být vtipný a uvodněte. Chceš odjel? Jsem ano, jelikož jsem vám to řekl, tak ano, jsem odjel. Je to něco? To je něco teda. Je to něco modil. Modil, umělec. Což děkuju pěkně. Děláš prostě věci různý. Magický, jako kouzelnice. No ne, tak pár jsem jich udělal, ale jako... Japperfield, já nevím, vole. Japperfield? No byl jsem takový předchůdce Japperfielda. Jan? Ano? Což on zabil?
nejsou. Ne. Od dvě vole neznám nikoho, vole, kdo dělá magii, vole, Jožíšek, ty vole. Jožíšek! Ne, ale jakože... Jožíšek! Jožin! Jožin? Joška! Joška Krška. A Joží, a byl jsem dobře u Jožíš, Jožíška. To bylo jako skoro. To bylo jako skoro. Já snad si myslím, že po informaci byl jsem dobře u Ježíška, to už bylo skoro. Vám to skutečně by nemělo trvat díl než 4 vteřiny. Už přijdete na tu druhou kurtní variantu. Jeho variantu od, jako od kožichu? Ježíšek, ale se kožíšek, Ježíšek. Druhá varianta, jakoby, taková jako příbuzná tomu, hodně to s tím má společné, a skutečně... Pana Marie. Odvolávám to s těma třema vteřinami. Ale pojďme vyřadit panu Marii, jakoby kousek stranou, ale také stejně jako u Ježíška, nejste úplně daleko. Josef! Dobrá, pojďme tedy vyjmenovat celou rodinu. Jejda pána, nebo... Chceš vodě. A máš jméno vodě. Vynalezl si něco. Nevynalezl moc, si toho nevyrobil. Jidáš! Tak pojďme apoštolí teď. Máš někde sochu? Pojďme jen mám. No, mívám sochy, ale někde a to mě prudí. Jako mě z toho jako vynechávají, že? A vynechávají. No ne, když si představím takhle, promiňte, že Schumacherovi udělají sochu a bude tam jenom ta formula, vole, to mě prostě sere. Co ty mě napadáš? Co můžeš jít ve vodě? Mně se moc líbí, jak to hádáte. To moc dobrý hádat. SpongeBob! Sleduješ jako tohle? Co? My jsme s Igorem se bavili tam v zákulcí, že vůbec nevíme, o co jde. To je SpongeBobem. SpongeBoba vím, co to. Protože Alana, oni, to je taková věc ve vodě. Byla to jako sejda. No žije v ananasu přece. Na dně moří, bo. No, to co vím? To nevím, co je to. No, my se s Igorem díváme na filmy. Je to učila dcera SpongeBob SquarePants, nebo takhle. SquarePants? SquarePants. Víš, co to je? Ne. Dobře, to nevím. Nějaká ulice, která se bude perová, nebo... No, určitě. Tata.